Ahojky všichni, tady Sunshine, já vás vítám u nového videa a dneska bych se s vámi chtěla bavit o věci, která je běžnou součástí mého každodenního života a dala mi toho hrozně moc mě toho naučila a teď se vlastně ani nedokážu moc představit bez ní žít. Ta věc, o které mluvím, je psaní. A možná ten úvod zněl trochu dramaticky, ale takhle já psaní opravdu vnímám, je to něco úžasného a dneska bych si s váma o tom chtěla trochu popovídat, chtěla bych vám říct, jak jsem se vlastně k psaní, konkrétně k psaní deníků dostala a chtěla bych vám taky dát nějaké tipy do začátku a říct vám, proč vlastně byste si ten deník měli psát. Já jsem se vlastně naučila psát, když mi bylo 5 let, naučil mě to taťka a od té doby jsem napsala jsem knížku pohádek, které byly nejspíš hodně špatné, ale moc mě to bavilo, polovina z nich byla napsaná zrcadlově a potom jsem taky psala básnické sbírky. Tady mám jednu ze září 2011, to už mi bylo 7, pak tady mám nějakou knížečku ze 3. třídy, a tím bych tak trochu chtěla říct, že píšu už hodně dlouho. Nicméně, pokud jde o deníky, tak ty mi nikdy moc nešly. A vlastně se mi nějaký povedlo dokončit, až když mi bylo 11 let, totiž na pomezí mezi 11 a 12. A ten deník jsem psala mezi dubnem a červnem 2016 a společně se teď můžeme podívat dovnitř. Tady tenhle ten deníček je takový dost neuspořádaný, je v něm hodně vlepených věcí, poměrně málo psaní a taky jsou tam stránky plné obrázků. Ale je to deník a byla jsem hrozně šťastná, že jsem ho měla dokončený. No ale nezůstalo jenom u jednoho deníku a od toho června 2016 se mi podařilo vyplnit ještě asi 20 nějakých dalších deníků. Tady se tak na ně můžete podívat, je jich fakt dost. Vidíte, že jsem používala spoustu různých formátů, pokaždé mi vyhovovalo něco trochu jiného, ale jak jsem nějak dokončila ten jeden deník, tak už mi nedělalo problém dál psát a hrozně mě to začalo bavit. No, takže proč si vlastně takový deník psát, kromě toho, že je to zábava, když se vám povede nějaký vyplnit. Takže takový první velký důvod je, že je to jakýsi archiv vašeho života. A je fakt úžasné se sám sebe zeptat třeba, co jsem dělal 6. července 2017. A teď se můžete podívat na svoji poličku, vybrat deník, zalistovat a máte tam záznam toho, co jste dělali v červenci 2017. A to je něco hrozně fajn. Mě baví dívat se do těch starých deníků a to ten můj nejstarší není vlastně starý ani 3 roky. A teď si představte, že se na takovou věc budete dívat třeba za 15 let. To mi přijde úplně úžasné, protože časem nám vzpomínky blednou a mnohem více než ty šťastné nám blednou ještě ty špatné, takže já se ráda dívám na staré deníky, abych se přesvědčila, že teď na tom přece jenom nejsem zas tak špatně a bylo to i někdy horší a zvládla jsem to, takže to zvládnu i teď. To je takový jeden dobrý důvod. Další věc, která s tím tak trochu souvisí, je, že se můžete podívat, jakým člověkem jste třeba před těmi 3, 4, 5 lety byli, klidně i před půl rokem. Protože já jsem sice časem psala v podstatě jen to, co jsem každý den dělala a kde jsem byla a takovéhle věci, ale časem jsem začala psát delší a delší zápisy a teď jsem v tom perfektně promítá, co jsem za člověka, co za člověka bych chtěla být, jak vnímám různé situace a ty zápisy jsou prostě mnohem víc než jenom jakýsi záznam aktivit, který jsem každý den dělala. Deníky jsou skvělou cestou k sebepoznání. Můžete si najít třeba seznamy nějakých spisovatelských výzev. Dá se to najít v podstatě všude na internetu, já na to nejraději používám Pinterest, dáte si do vyhledávače writing prompts a máte tam opravdu hrozně moc věcí a opravdu vám to pomůže tak trochu si utřídit myšlenky v hlavě a tak trochu si uvědomit, co jste za člověka, co chcete, co nechcete a to je prostě dobrý začátek. Pokud chcete něco udělat, tak byste nejdřív měli zjistit, co vlastně. A s tím já mám docela problém a to psaní mi hodně, ale hodně pomáhá.
Psaní hodně zlepší vaše vyjadřovací schopnosti a taky vám to samozřejmě zlepší psaní. A i když se o to vlastně nesnažíte, tak když napíšete každý den třeba, nevím, dejme tomu 200 slov nebo 1000 slov nebo tak vám to prostě hrozně pomůže. A já to opravdu vidím na svých slohovkách, že mi to pomáhá. A teď se mi i zadařilo v češtinářské olympiádě. A to s tím bude souviset. A taky já teď v podstatě všechno píšu anglicky. Třeba tady tenhle ten deníček, ten je ze září, to je nějakých 130 stran a celé je to v angličtině. Protože je to prostě zábava tak psát a zlepšila jsem si tím angličtinu, takže je to prostě na trénování všech jazyků a zlepšování vyjadřovacích schopností. Do deníku taky nemusíte psát jenom nějaké vaše nějaké zkušenosti, něco, co jste kdy dělali a tak, nad čím přemýšlíte, ale můžete taky psát nějaké kreativní věci, kreativní psaní, příběhy a to taky moc pomáhá. Při psaní deníku ze sebe můžete dostat všechno špatné, když třeba máte pocit, že vás nikdo neposlouchá nebo nechcete někoho otravovat svýma problémama, tak to všechno prostě můžete napsat. A není to samé, ale hodně to pomáhá a můžete ze sebe dostat opravdu úplně všechno a je to k nezaplacení. Protože když v sobě držíte nějaké pocity, tak to opravdu není zdravé a hrozně to pomůže. A vždycky to není zábava to psát, je to dost špatné si takhle prociťovat ty pocity, ale pak se ve vás neukládají, takže to rozhodně stojí za to. A taky si můžete třeba zapsat nějaké důležité myšlenky, názory, pokud vám přijde, že byste něco fakt chtěli říct, ale úplně nemůžete, nejde vám to, nemáte na to odvahu, tak to tam napíšete a je to. No a nakonec můžete se pořádně projevit, a to nejenom psaním, ale i tím, jak si vizuálně ten deník upravíte, buď obal, anebo i vnitřek. Já si do deníčku spoustu věcí lepím, můžete to vidět možná, a mám tam spoustu fotek, mám tam spoustu nálepek, vošipásek, kreslím si do deníčku a není to tak upravené jako moje skicáky, ale je to sranda, je to pak hezky barevné a pěkné. Za chvilku vám ukážu, jak takové stránky v mém deníčku vypadají, ale nejdřív, co vlastně do toho deníku máte psát. Tak zaprvé bych řekla, že to je velmi jednoduché. Do deníku si můžete psát naprosto cokoliv, protože je to váš deník a můžete si dělat cokoliv chcete. Ale pokud opravdu nevíte, chtěli byste si začít psát ten deník, ale přijde vám, že jste hrozně nudní, váš život je hrozně nudný, všechno je hrozně nudné, tak tady jsou nějaké tipy. Za prvé, pište si, co jste každý den dělali. Protože možná vám to přijde hrozně nudné, ale třeba za nějakých těch 10 let si to už vůbec nebudete pamatovat a bude to hrozně zajímavé. A taky mně se hrozně často stává, že mi přijde, že jsem vůbec nic nedělala, v podstatě jsem jenom šla do školy, pak jsem došla domů a dívala jsem se na YouTube. Ale když začnu psát, tak si najednou začnu vzpomínat na takové ty divné věci, co se mi staly a jaký se mi zdál sen a jaké jsem potkala lidi na zastávce, na trolejbus a takovéhle ty blbosti. Potom další věc, to jsou ty spisovatelské výzvy. Už jsem to říkala, najděte si to na Pinterestu a já vám dám nějaké linky do popisku videa. Mohla bych vám tu hned říct ty výzvy nějaké, ale myslím, že je to zbytečné, když jich máte tolik všude po internetu. A potom, co já často dělám, je, že si zapisuju do deníku různé playlisty, nějakých písniček, co zrovna poslouchám, a nebo si tam zapisuju různé seznamy knížek, které se mi líbily, můžete to samé dělat i s filmama, můžete si zapisovat, kam byste se chtěli podívat, co byste chtěli upéct, nějaké seznamy dárku na Vánoce a takovéhle věci. A taky nějaké to-do listy. Tohle je tak trochu už bullet journaling, ale jak říkám, do deníku si můžete psát naprosto cokoliv. No a další věc, co do deníku můžete psát, jsou vzpomínky. Nemusíte za každou cenu psát, co jste zrovna dělali, nebo co jste včera dělali, ale můžete se třeba zavzpomínat na nějakou věc, co se vám stala, když vám bylo, dejme tomu, 5 nebo 6 a psát o tom. A je to dobrý způsob, jak se tak trochu rozpomenout na ty šťastné dřívější časy. To nedávalo moc smysl. Já tady mluvím o tom, jak vám to zlepší vyjadřování a pořád jako mluvím tak trochu jako ichtyl. Ale předtím jsem mluvila hůř, takže opravdu mi to pomohlo.
Říkala jsem si, že nějakou flitru svým deníkem bych mohla udělat jindy, protože tohle video už je dost dlouhé, ale aspoň jsem vám chtěla ukázat, jak já ty deníky začínám. Takže když máme třeba tady ten ze září a ze srpna 2017, tak tady mám spoustu nálepek z ovoce a tady je moje fotka, když mi byly 4 se strýčkem a tady je už začátek nějaký. Pak tu mám deník, který je z prosince až z ledna minulého roku a tady mám prostě spoustu nálepek a fotku z Pride a tady už prostě normální psaní. Pak tady mám ze září 2018, tady je jenom taková kresbička a pak tady už je zase psaní. A tady tohle, to je jeden z mých oblíbených začátků, tohle je deník ze září až října. A tady mám teda nálepku z AliExpressu, tady nějaké vaši pásky a tady je obal od čokolády, kterou jsem dostala od svojí kamarádky Liv z USA. Tenhle deník je z léta 2017 a tady mám přání, které jsem dala kámošce ke 13. Tady je mapka mého sousedství, tady je náramek a tady mám nějakou fotku, obrázky tak a tady povídku. No a pak tu máme můj poslední deník, který jsem dokončila jenom před pár dny a tam začátek vypadá takto. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vám trochu pomohlo, pokud ano, tak určitě dejte like a odebírejte, budu moc ráda. Jinak napište mi, jestli byste chtěli vidět další podobné videa, protože bych docela udělala tu flipthrough a ještě bych vám mohla ukázat, jak začínám deník, protože teď jsem jeden dokončila a mohli bychom se o psaní pobavit trochu víc. A to by bylo ode mě pro dnešek všechno, mějte se nádherně a uvidíme se příště.